Dobrý večer vám všem, máme tady takový další pokus o tvorbu perfektního damašku. Perfektně je tam naskládáno, já zkusím po tom, co tady opět si to odbugnu. Já tady zkusím opět udělat perfektní záležitost. Tak. Potřebuji vidět na nahrávací program. Jak dlouho natáčím. Takže železo a zkusím si to odměřit. 8x kyselinu a prostě, aby to bylo úplně sakum prásk. Vím, že jednou už se mi to povedlo, takže to musí jít změřit. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vidíte to? Ty je, zahřát. To půjde. To půjde. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. Teď přijde to nejzákeřnější. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ještě. Sedm, osm. Zdá se mi to málo červený, ale ono asi možná je to dobře. Takže to stačí. Zkusíme zahřát. A vrouci vylejt na zbraně. Ty, ať to vyjde. Prosím. Dobrý. Ah, safra. Tak já nevím, jestli tam nechat tu kyselinu hřát míň nebo díl. Já nechám příště 12. Každopádně 3 až 5 minut, takže dejme tomu, počkáme ty 3 minuty, nebo dobře 4, nežeru, takže až budu natáčet 6 minut, tak to bude tak nějak optimální. V skladě to tím pádem už nepotřebuji, že je to studený. Nabrousit. Jsem jednou stalo, že jsem ten meč zapomněl nabrousit a hrozně jsem se divil tomu, že je tak levnej. Řekl grind kvality 50, to jsem to takhle zvoral, to snad jako ne. Jo, tak tam už má smůlu, z tohohle nevědu. Nope! Úplně rozhodil tím klepáním teďko. A to byl hodně levný meč. Jsem si říkal, udělám tmavý, udělám prostě úplně jako hustej. A tak nic, no, mi to nevyšlo. Aká ty hrušky, škoda, že třeba nejdou udělat ze stejného materiálu, jako je záštita. Že tam je to nabízí úplně jiný. No, tak to je tak šíleně nekvalitní zbraň tohle. Ale tak šíleně. A ještě furt ten meč duchů, tak který, to je tenhle. Tuším, no to není moc vidět, jo, tenhle. To je takový krásný zvuky. Ale, no tak. Tak, jak jsem dopad? Dopad se, a jo, tak jako jde to. 300 páď, jo. Jo, jasně, já jsem to zvedl tou cenou tohodle. Proto. Jinak je to obyčejný bronzový meč. Momentálně teda těžce poleptaný. A stále se leptající. Tak, ještě minuta a půl. Já to rovnou využiju a doplním si tady suroviny. Jo, doplníme si i kyselinu. Železo určitě, protože toho je vždycky spotřeba, toho je vždycky všechno. Tam je to jednoduchý. Doplníme si peroxid. To je vlastně největší spotřeba vlastně toho peroxidu.
Tam se mi stalo, že mi třeba nestačilo občas. Tak, tohle půjde vedle. Jo, aha, jich tady mám docela dost, koukám. Jo, to už jsme tady vypluli, nevím proč. Mě stejně zaráží, že jsem si koupil tolik peroxidu. No, nezaráží vlastně, protože on je docela spotřeba, když to potom vychází blbě, tak... Hej, to je zemětřesení. No tak pojď, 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 pojď. Tak, pěkně. Už se tam. Jo, aha, to ještě házím do blbý poličky. Se mi taky daří občas. Tak ještě chvilka. Za chvilinku to tam vrazím a uvidíme, jak to dopadlo. Tak. Šup s tím do vody. A uvidíme. Ale vypadá taky docela dobře. Takže koukám, že i doba, po kterou se to leptá, tak je velmi zásadní. Protože tady vidíte, jak to vypadá, když se to leptá. Se k tomu takhle kleknu. A to vypadá už docela dobře náhodou, to vypadá líp než ten minulej. Takhle vypadá 5 minut, necelých teda, leptání. A... No, good. Takhle vypadá, když je to hned ponořený. Takhle vypadá, když je to taky chvilku nechaný, ale tady to prostě z nějakého důvodu absolutně nevidím. Jako, no, nevím. A takhle to vypadá, když je to... Oni jsou skoro stejný. No, zajímavé. Takže tak, akorát tu máme nějaký... Ne, nemám prostě tenhle styl levný, jako nevím, proč to chtějí. Takže, jako perfektní damašek, zatím absolutně teda nevím, jak udělat. Třeba ani very good jsem neměl, přitom... Tím pádem ani doba nebyla optimální. Takže pokud byste někdo věděli, jakým způsobem, jak má být optimální doba a podobně, tak jsem s tím. Takže, někdy příště.